Tak, já vás tady zase vítám, ať jste malý, velký, tlustý nebo tenký, ať nosíte holinky nebo jenom trenky. Dneska si spočítáme, jak se dělá dolní propust. Máme elektroniku cvičení, datum, krásný prázdniny, poletní prázdniny, ideální způsob, jak je strávit, je počítat filtry. Takže první věc, potřebujeme si nějakým způsobem vzít filtr, který má zlomovou frekvenci. Rozhodnul jsem se, že zlomová frekvence, nebo takzvaná kritická frekvence, bude 20 kHz a je to filtr, který vypadá, když se podívám na ty frekvence, tak zhruba nějak takhle. Takhle jsou ty asymptoty a takhle nějakým způsobem by nám měl dneska vyjít graf. Teď počítáme něco jiného než předtím. Původně jsme počítali ty impedance, teď už budeme počítat přenos. Přenos budeme psát v decibelech, napěťovej, tady bude frekvence a jako vždycky ta frekvence bude logaritmická a ten přenos je už v decibelech, to už logaritmický je, takže to se bude tvářet lineárně. Tady ten sklon bude 20 decibelů na dekádu, jenom tak, že to očekáváme a ta frekvence, kde se to zlomí, bude 20 kHz. Ups. Kiloherců. Třeba takovýhle filtr bychom mohli použít proto, že budeme mít nějakou zvukovou kartu, budeme něco nahrávat a všechno tohle to nám to propustí. Tady je nula. A co se nachází tady, tak už to nepropustí. Takže tohle to pustí a tohle to nepustí. Teďko, jakým způsobem ten filtr vypadá? Budeme na to používat jenom kondenzátory a odpory, takže budeme dělat RC článek. Potřebujeme něco, co od určité frekvence začne zkratovávat ten obvod, takže to bude vypadat takhle. Spočítáme to tak, že na těch 20 kHz nám ten kondenzátor zabere, a začíná to tady tak jako postupně zkratovávat, až to tady úplně zkratuje. Ten odpor je frekvenčně nezávislý. No a pak už ta energie projde, nebo neprojde skrz. Nejdřív půjde sem a pak půjde sem. Ale jak se bude zvyšovat ta frekvence, tak už to skrz neprojde a ten filtr vám bude zastavovat, nebo vám bude filtrovat právě to, co prochází důr. Takže, jakým způsobem se počítá impedance téhleté věci? Uděláme to tak, že tohle je vlastně dělič. Já to tady zkusím překreslit. Tady dáme svorku. Já jsem, když jsem byl mladší, tak jsem to v tom nikdy neviděl. Dneska už mám štěstí, už mi ta hlava funguje líp, tak už to v tom vidím. Tak já označím ty svorky. Tohle svorky. A tady ty svorky označím číslama 1, 2 a 3. Tady jsou dvě trojky, protože svorka, tahle ta levá, ta trojka a ta pravá trojka, to je ta samá svorka, tady je to spojený, ten svorek je spojený. A si to můžu překreslit takhle, svorka jedna, tady je odpor, první svorka, svorka, a je to utáhnu, jakože to je identita, svorka druhá, je tady. Tady máte kondenzátor. A tady je ta třetí svorka, to je ta levá. A tady je třetí svorka, to je ta pravá. No a tohle už známe, to je krásný dělič. Počítali jsme v prváku, ne teda se mnou, ale s někým jste to určitě počítali. Já tady s váma trošku šoupnu. Tak, tohle to si překreslíme do obecných impedancí. Tu horní pojmenuju Z1, tu spodní Z2. A tady už byste si toho mohli všimnout, že to vypadá vlastně jako ten úplně nejobyčejnější dělič. Teď trochu krok do budoucna. My spočítáme ten napěťový přenos jako výstupní napětí děleno vstupním napětím. Super. Jak spočítáme výstup děliče? Výstupní napětí to U2. A vstupní napětí U1 mají mezi sebou vztah takovýhle
To si tady pamatuju ještě z hlavy. A, pardon, dvojka. Napětí na tom druhém odporu, na té druhé impedanci. Jako napětí na těch dvou, oni se to vidělí, tak. A takhle krát U1. Když to vidělím U1, tak mám, že U2 lomeno U1 se rovná Z2 lomeno Z2 plus Z1. Udělám to, že to je komplexní. No ale tohle to je přece stejná věc. Škoda, že nemám barevné fixky. Stejná věc jako tohle. Tada. Takže napěťový přenos děliče se spočítá tímhletím způsobem. Teď. My si za ty Z-ka udělám takový domeček, do kterého to napíšu. Tak Z1 je co? Z1 je ten odpor. Takže Z1 se rovná R. Z2 je ten kondenzátor. A impedanci kondenzátoru tady reprezentujeme jako XC, což máme minus J omega C. Tak, teď tohleto mám k dispozici. Momentík, já se skočím ještě. Já si skočím tady pro židli, ať toho nemusím klečet na zemi. Máme ta tabule docela nízko. A vás si přisunu trošku blíž, ať máte hezčí zvuk. Tak, teď to do toho dosypem, do toho předchozího vzorečku na pravý straně tabule. Takže, když mám, že Z2 lomeno Z1 plus Z2, já mám ty komplexní vektory, ať to jsou, tak, tady si to přepíšu, Z2 máme minus J omega C a tady máme R minus J lomeno omega C. Tak a teď už je otázka, jak moc já to chci upravovat, abych to do toho Excelu nějakým způsobem dostal. V podstatě už takhle, jak to je, tak dokážeme ten vzoreček pro to vyrobit. Tak já bych tohleto už dal jako výsledek. Mohli bychom to tady roznásobovat a dostat se do nějakého tvaru. Nevím, jak by to přesně vypadalo. Ale byl by to dlouhý zlomek, byla by tady nahoře hromada jajček, možná nějaký na druhou. A pak bychom dali to Excelu tohle. A my si právě můžeme tohleto celý ušetřit, tu matiku, a vezmeme rovnou tenhle ten výstup. A poskládáme si ho v tom komplexním Excelu. Já pak do toho nebudu moc kreslit, tak tady jenom nadhodím nějaký typický funkce, co budeme potřebovat. Máme ten imaginary divide. Tady bude, když tady dáme jedničku a tady dáme to Z1, tak je to stejný, jako kdyby jsme udělali 1 lomeno Z1. A když chceme odečítat, to tady nebude potřeba. A tohle to celé my pojmeme jako jedno komplexní číslo. Mohli bychom to udělat, že tohle to je Z1 a tohle to Z2 a pak ty komplexní čísla sčítat, respektive odečítat, ale my můžeme udělat to, tím, že je tady jenom reálná a imaginární část, tak my můžeme udělat to, že to levý bude reálná část z toho jmenovatele, to pravý bude imaginární část a prohlásíme, že to celý ten jmenovatel je jedno komplexní číslo. A pak to převrátíme. Abych to teď moc nekomplikoval, mám se pokusit napsat už ten výsledný vzorec. Schválně to zkusím, jestli ono by to nešlo napsat celý z hlavy. Tak. Pořád se nám tady opakuje to minus je omega C. Takže v tom Excelu si tohleto pojmenujeme jako imaginární část. A tohleto si pojmenujeme jako reálnou část a pak si budeme nějak nakládat. Ono to pak bude jako jednodušší. Tak jenom, aby se to tady nějak zpřehlednilo. Takže ta reálná část bude R. A pak ta imaginární část bude, a já bych to tam už dal možná už i s tím mínusem, minus 1 lomeno omega C.
To ječko se nám tam přidá automaticky tím, že jsme prohlásili, že to je imaginární číslo. Už mi dochází tabule. Rozhodl jsem se, že to dám dneska na jednu. Tak jak by to vypadalo? Máme tady, kdybych to přepsal v tom formalismu, co teď tady máme, tak musíme vytvořit Excelu zlomek, který bude reprezentovat něco takového. Imaginární se rovná reálná plus imaginární, nebo ono by se to napsalo. Tak tohle bude jedno komplexní číslo, takže já to napíšu od nějak od konce. Komplex reálná imaginární, tím jsme vyřešili tady ten spodek. Budeme ho chtít převrátit, takže imdiff 1. Tak, tím to máme převrácený, takže vlastně teď jsem s tímhle tím vyrobil něco takovýhodle. A teď my to chceme vlastně vynásobit znova něčím, čemu my říkáme imaginární, ale je to minus omega c. Ale to je blbě, my tohle to musíme reprezentovat. Pardon, takže budou dvě komplexní čísla. Ten spodek bude jedno a ten vršek bude druhý a my je pak mezi sebou vydělíme. Takže máme tohle krát, dejme tomu takhle, další komplexní číslo, který má ale jenom imaginární část. Takže bude, tohle bude ta, já to dám třeba Ačko, tohle bude to Ačko, tohle to by bylo to Bčko. Máznem, ať tady mám víc místa. Indiv, komplex, reál a imaginární. A teď já budu potřebovat udělat druhý komplexní číslo. Zase komplex. V reální části to nemá nic. V imaginární části to má tohle. A teď použijeme novou funkci, kterou jsme ještě doteď nepoužili. Ta se jmenuje im product. A ta udělá to, že vezme komplexní čísla A a B a vynásobí je. Bacha, nemůžete to jen tak vynásobit. Musíte to vynásobit jako argumenty v té funkci improduct, jinak to nebude fungovat. Takže tohle to je to Ačko, tohle to je to Bčko. Tak já si ho tady přepíšu, tohle umáznu tady tu nápovědu. Takže ten finální vzorec v mém případě bude vypadat takhle. Im product, to je to násobení, první komplexní číslo, nebo v mém případě to Bčko, ten čitatel, dám komplex, reálná složka nic, imaginární složka je to imaginární, to bude sloupec imaginární, středník, nebo uvidíme, každý má něco jiného. A druhý komplexní číslo je komplex, reálná, imaginární, tím mám sfouknutý ty dvě komplexní čísla, který mezi sebou násobím, konec funkce improduct. A tohleto vám už vyhodí celkovou imperanci z pro celý ten obvod. Pak následně uděláme klasické operace, budeme potřebovat im abs abs, aby jsme z toho dostali absolutní hodnotu. A pak z té absolutní hodnoty si vytáhneme decibely. 20, logaritmus, je to napěťovej útlum. Tady tohodle toho, já nevím, jak to pojmenoval. Tohodle absolutní hodnota komplexního vektoru imperance z. A tohle to vykreslíte proti logaritmický frekvenční ose a je hotovo, jak jednoduché. Koukám, že vpravo už je to trošku rozmazaný. Ha, to jsem si měl dát pozor. Dobrý, teď se přesuneme do Excelu. Tak já si vás takhle tady vezmu. Odnesu si vás.
šupky. Odnesu si vás sem. Bohužel to dělám na notebooku, tak to bude takový zábavnější. Jsme v tom 15 minut, krásný čas. Nahodím Excel. Máme Excel. Tak, klasika. Rozhodl jsem se pro 20 kHz, takže jak to uděláme? Potřebujeme spočítat kritický kmitočet. Tak ještě se vrátím sem. Já si tady napíšu, jak se počítá ten kritický kmitočet. Tabulková záležitost. FK pro RC článek je to jako 1 odmoc 1 lomeno 2 pi R krát C. Teď já vím, že chci, aby to vyšlo 20 kHz. Takže si tady dáme R, zapnutý caps lock, R, C, bude to v mikrofaradech, tady dáme kiloohmy, kritický kmitočet. Hercech, dáme jeden a uvidíme, co z toho vyleze. Samozřejmě tohle to spočítáte nějakým způsobem na papíře, přesně tak jako ten přenos předtím, jsme tam počítali, tak tohle to bylo fajn odezdat na ten papír, ne ten Excel, ale ten obecný přenos, jak spočítat, to je potřeba z toho děliče. Takže to je jedna děleno, pozor závorky, spousta lidí si nedělá vyjmenovateli ty závorky, dělejte celý jmenovatel a čitatel do závorky, jinak se vám vydělí jenom ten první kousek a uděláte něco takovýhodle, tak mi uděláte 1 polovina krát 15. Když chcete udělat tady tu jednu, tohleto celé, aby byl jmenovatel, tak to musíte dát do závorek, jinak to nebude fungovat. Spousta lidí to tam měla blbě. 1 krát 2 pi, otevřená zavřená závorka, krát odpor, sakra, to mám obráceně, nevadí, krát 1 e na třetí, protože jsem v kiloohmech, krát kapacita, 1 E na minus šestou, prásk. Doufám, že to mám dobře, vypadá to, že jo. Tak. Jo, sedí to 159 Hz. Čekal, že to bude míň. Já se tady teď nechci zamotat v tom, abych tady počítal ten kritický kmitočet, tak to tady jen tak od oka nějak napráskám, aby mi to hodilo zhruba těch 20 kHz. Dám si tady, to nemá moc velký ten, a dám tady nějaký mikrofarady. Tak, silno, už jsem ochotný žít. Takže, tady máme ty hodnoty, vy to samozřejmě spočítáte na papíře přesně, což by taky bylo fajn, ne, že to budete takhle interpolovat. A co teď potřebujeme udělat? Uděláme si frekvenční osu, takže potřebujeme si tu osu nějakým způsobem navzorkovat, tak zase uděláme vzorkování. Dáme 500 Hz na buňku pro začátek. To trošku roztáhnu. Počáteční frekvenci dáme 50 Hz, nebo takhle. Frekvence budeme potřebovat 50 Hz, se rovná tahle ta předchozí buňka plus vzorkování F4. Aha, F4, prásk. Mám to tam, roztáhnu si to, takových 400 hodnot by mohlo stačit. Tak, 400. Na začátek.
Teď z toho budeme potřebovat vytáhnout co? My máme ten vzoreček. Ten, co jsem tam na začátku spočítal. Takže potřebujeme reálnou a imaginární část. A aby jsme to měli rovnou záporný, protože já jsem počítal s tím, že to bude záporný v tom svém vzorečku, co jsem si tam tak hezky napsal. Reálná část je ten odpor krát 1000, protože to mám v kiloohmech. Imaginární část je minus 1 lomeno omega c. Aha, omega mi chybí, pardon. Takže omegu si dáme odsud. Krát, a už mi tady chybí závorka, omega krát kapacita, F4, mám to v mikrofaradech, 1E na minus 6, dělení nulou, protože tady nic není. Tohle to se rovná 2 krát pi, otevřená zavřená závorka, krát frekvence. No, už mi to něco dělá, výborně. Tady si z toho... Bezvadný. Takže mám reálnou imaginární složku. Tady si z toho, schválně to zkusím, jestli mi to projde, napíšu si rovnou ten vzoreček, jak jsme to spočítali. Tady dám z, tady dám absolutní hodnota z, konečně mám svou oblíbenou klávesnici, takže mi to funguje. A tady dám 20 krát logaritmus z absolutní hodnoty z. A aby mi to hezky vypadalo, respektive aby se to hezky z toho dělaly ty grafy a nebylo to takový krkolomný, tak tady si nastavím, aby bylo úplně to samý, ať to mám hezky vedle sebe, pak z toho rovnou uděláme graf. Takže tu impedanci jsem spočítal, jak to máme, kde to máme, tuhle tu věc, tomuhle docela věřím. Myslím, že by to mělo fungovat, tak uvidíme. In product. A potřebujeme dvě komplexní čísla. První komplexní číslo v čitateli bude, nebo takhle, já vlastně násobím mezi sebou 1 lomeno něco a číslo. Nahoře chci mít jenom tu. Nahoře chci mít jenom tu imaginární část. Reálná, to je 0, čárka imaginární, čárka přípona je Ječko, no, si můžu dokonce vybrat jenom z těchto dvou, smutek, tak, čárka, další komplexní číslo, E, převrácená hodnota komplexního čísla, převrácená hodnota, takže 1, čárka, další komplexní číslo, a v tom druhém komplexním čísle reálná složka je reálná, imaginární je imaginární, přípona bude Ječko, protože jsme elektrotechnici, ne matematici. Jedna závorka, druhá závorka, zavřu ten komplex, zavřu ten imdiv, zavřu ten improduct, enter, mělo by to fungovat s trochu dobrý vůle. Prásk. Tak, pokračujeme. Tady si spočítám jenom absolutní hodnotu, imabs. Tohodle, enter, a tady si spočítáme jich 20 krát logaritmus dekadický toho z, uzavřu, dobrý, tak teď se budeme modlit, já to tady celý vezmu a protáhnu to dolů a doufám, že to bude fungovat. Hele, tohle je takový, a evidentně nám to už nefunguje, v čem je problém? No, já jsem si tady ten odpor, a to už se mi stalo minule. Odpor jsem si nezaF4-koval. Označíme to až dolů. Já to udělám trošku profesionálně. Vzal jsem kontrol a šipka dolů. A teď já vím, že všechno od sloupce G po M-ko potřebuji spočítat. Takže si označím se shiftem všechno od sloupce G po M-ko, držím shift, zmáčknu kontrol, šipka nahoru a dám kontrol D. Jestli to nebude fungovat, tak se budu stydět. Ach jo. Tak, čem je tady problém? Jo, tohle padá celá, že by to i mohlo fungovat. Tak.
Hits. Koukneme se na ten graf, jestli to bude vypadat nějak slibně. Tak jdem do toho a máme hotovo. Vložit. XY graf. A žádný jiný. XY bodový. A to vypadá dost blbě, ale uvidíme ještě. Vlastně ne, možná nevypadá. Tak. V pořádku, že to začíná na 0 a klesá to na minus 20, to se mi líbí. Musíme si zapnout logaritmickou osu, jinak v tom neuvidíme vůbec nic. Aha. Zlomový kmitočet se pozná tak, že na zlomovém kmitočtu to klesne o 3 decibely. Takže, jak si tady postupně ukazuju šipkou, jo, to je takový možná důležitý. Ten zlomový kmitočet, já si vás tady zase hezky vezmu sebou do tlapky. Drž. Echo. Tak. Ten zlomový kmitočet, když to pak potřebujete nějak rychle odhadnout, tak je definovaný tak, že ve zlomovém kmitočtu to klesne o 3 decibely. Ono to není taková hezký čárky, ono je to taková boule, to tady vidíte. Nám tady vyšla taková boule. Tak se koukneme, na jaký frekvenci nám to kleslo o 3 decibely. Takhle ukazuju, vodorovná osa hodnoty, to mě nezajímá, odklikni to pryč. Tak. Dobrý. Takže 2 decibely na 15 kHz, 3,42 na 22. Hele, 19 550 Hz minus 2,88, za mě dobrý, to je přesně ono, bezva. Takže to tady teď jenom pojmenujeme ty osy, ať to vypadá trochu hygienicky. Název grafu by taky byl, ale název grafu by byl taky fajn. Popisky dat ne, chybové úsečky ne, mřížka ano, prosím vedlejší. Primárně vodorovná, záporné na nejzvěr logaritmických, ježišmarja. Primární vedlejší svisla, ať je vidět, že to je logaritmický graf. Legenda nic, spojnice trendu nic, názvy os. Hlavní vodorovná a hlavní svisla. Ta věc, který teďkon, co tady budeme psát, tak ten logaritmus napěťového přenosu se jmenuje útlum. Útlum proč? Protože vynášíte jak moc, vám to tlumí. Útlum a útlum je v decibelech. Kulatá závorka, otevřená, dB, velký D, malý B. Nepleťte to, jako Deutsche Bahn, akorát, že je tam to D malinkatý. A tady je frekvence. Otevřená závorka, herci. Tak. Bylo by hezký, kdyby nám ty hodnoty nepřeškrtával ten graf. Pro dnešek bude asi jako premianská záležitost zjistit, jak se to zapíná. Zobrazené jednotky, hodnota na ose. Je to. Tak tady dáte umístění popisku vysoko, protože mít přeškrtnutý popisky osy grafem, to je jako hanba, jo? To prostě nejde. A ten název toho grafu si změníme a dáme to, název grafu je útlum filtru dolní propust. Tak. No a vy máte nyní jednoduchý úkol. Tohle to samý vyrobit pro horní propust a ta horní propust bude pouštět všechno od 50 Hz nahoru. Typický využití, máte mikrofon, bručí vám v tom 50 Hz, tak tam zapnete takzvaný, tak tam zapnete ten high pass filter, který udělá to, že všechno od 50 Hz nahoru propouští minus ten brum. Ono to teda obecně moc nefunguje, ale třeba se to používá, když hučí vítr v mikrofonech, tak se tam dá filtr, který vám to hučení odfiltruje, ale to mluvený slovo vám propustí. Takže tak, to je, takhle se to dělá. Děkuju za pozornost, mějte se hezky a v úterý se těším na odevzdané výsledky.